Vážení a milí chodováci, rádi bychom vám společně v tento slavnostní a sváteční den popřáli krásné vánoční svátky v kruhu vašich nejbližších, v kruhu vaší rodiny. Do nového roku vám přejeme zejména pevné zdraví. Milí chodováci, rád bych i vám za evangelickou farnost popřál pěkné svátky, navzdory všem starostem a bolestem, který tento čas přináší, i navzdory tmě, která je největší v roce, tak si můžeme připomínat, že Kristus je naším světlem, že to nejdůležitější je láska, kterou nosíme v srdci. Moji drazí, já se připojím s přáním požehnaných a klidných vánočních dnů a všeho dobrého v novém roce. Milí chodováci, užijte si krásné, šťastné Vánoce se svojí rodinou, se svými přáteli, svými nejbližšími a šťastný nový rok.